людей. Там орали. Prostě tam píšeš čas, ty nic nepočítáš. Teď už to nevím, nikdo se nic nepočítalo na tom. O, že to tady. Jo, jasně. Bye bye. To jsem se opravdu u toho taky. No a tam... Tablety. Jo. To jsem se tak nastřílel. Sorry. Ten ruch je... First, Johnny first. Johnny, jo, jo. Tvoje černopraché? Ne, mě nepřinesli z pušky. Tam hodí. No ty jsme. Ne, to je opora, ty to prostě musíš udělat. 4, 8, 5, 8, 8, 2, Míšáci, bonus Aro. To tady nedá nic dělat. Máš ve spodu ulomený ten pici, který to opírá. To drápek je dobře, ale ta opora pro něj je hodně. Ty to budeš dělat rychle, ty to budeš střílet. Teda by si střílet mojí. A nebo... A mám ho, mám jo. Mám jo. Hra by si střílel 45. Ale ne, ne. No já ti donesu 73. Ale stejně já to nechci. A 45. A já mám, že ploché potřebuješ. To je falší bonus přišel. Já! Jo, tyhle, ne. Já mám tam nějaký náboje. Tak to zkouze, když to nepůjde v té další stage, tak to uděláme jako... Jo. Co? Ctrl Shift. Thank you.